holčičky tolik neproháněla. Nebyli jsme na procházkách dlouhých, jenom vlastně jedné, a potom jsme lítali kolem baráčků Záhrabský uvráže, kde jsme byli včera, nebo já jsem byla včera na kytarovém džemu. Já jsem si prožila, když jsem ponořená do toho plynutí mého stvořitele, když jsem pozorností té původní čisté mysli a vnímám, kam mě moje nekonečná energie plyne, kde je to pro mě z její nekonečné lásky, laskavosti, péče. Z její krásy připravené. Tak, jak jsem vlastně pozorností u sebe, tak věci ostatních se mě nedotýkají. To jsem si teďka prožila v pekárně. Byl tam pán, který mě normálně dost stresoval. A když jsem ho viděla, jsem si řekla, ne, prostě zůstanu si ve svém plynutí. A zažila jsem si, co to znamená nerozdávat se. Zůstala ve svém plynutí. A zůstala jsem si v tom pěkném a jeho to vlastně nutilo sír do svého pěkného a být milý. Ale bez toho, aniž bych já mu tam něco posílala. Prostě jsem si zůstala jenom ve své realitě posvátné mysli mého stvořitele. V tom plynutí nekonečném, klidném. Jsem se nerozdávala ze své energie. Protože to vlastně vůbec nefunguje. Funguje to, že si zůstanu ve svým pěkným, nedotýkám se toho, co mají ti ostatní, a oni si vystoupají do těch frekvencí, ve kterých si já chodím, ale sami bez mě. Jenom prostě, protože já si jich nevšímám, tak oni si všimnou toho pěkného a naladí se na to. To je krásný. To si pamatuji. Navždy. Že si zůstávám ve svém světě a neopouštím a nechodím do těch příběhů těch druhých lidí. Jestli jsme udělali něco správně, nebo ne, tak nejsme stvořitelé.
jistotu, že vše, co přirozeně za mě jde, jsem si dneska uvědomila, že když se neuskuteční nějaké věci, které jsou v uvozovkách naplánované, že mě už je to dlouho. Mě jedna kamarádka zvala, ať natočíme video o hojení zvířat. Kdo jsem, ta aktivita nebo ta událost.
se pořád vracím k tomu zvyku používat tu nefunkční mysl. A takže ne, takže se zase vrátím. Do toho, že neomezeně plynu. Boží síla.